Paní Hana Kovářová je manažerkou podzimních veletrhů pro děti. For Toys, for Babies a for Games. Hezký den. Mám také. Tak co, jaké jsou veletrhy? Já myslím, že tady je docela rušno, že úspěch je veliký. Tak já si to myslím také. Neskromně si to myslím také. Přestože veletrhy jsou skoro ve svém začátku, nebo vlastně jakoby začaly, tak tady o návštěvníky nemáme nouzi. Opravdu nám sem přišli návštěvníci všech cílových skupin, to znamená rodiče s malými dětmi od nějakého toho věku 0 až po 10, ty jdou po hračkách, elektronických, panenkách, dřevěných, tak ty mají svoji halu, která jim předvede veškeré novinky z tohoto sortimentu. Hala 2 for babies, to jsou ty maminky, které jsou v očekávání a úplně ty malé děti od 0 až do 5 let. Ale pozor, máme tam i nábytek pro dětičky, který vlastně už si umějí sednout ke stolu a malovat. A ten nábytek s nima pěkně roste. To znamená, že to není jenom babies jako malé dítě, ale jsou to vlastně ty studenti, školáci. A ten nábytek vlastně může být až do věku 18 let, dokud to dítě udržíte u stolu a donutíte chodit do školy. Takže to je veletrh for babies a veletrh for games. Ten nám sem přilákal v poslední době takovou tu cílovou skupinu dětí od těch 14 plus až do nějakých těch 20, 25 let. To jsou takový ti, kteří vám doma sedí u počítačů, nikam nechtějí chodit, ale veletrh for games je pro ně taková motivace, že se prostě aspoň od toho jednoho počítače přesunou k počítačům mezi lidi a užívají si toho hraní a těch novinek, které jim ten veletrh nabízí. Takže ta filozofie už se posunula od toho známého, kdo si hraje, nezlobí, někam mnohem dál. Mě třeba osobně nadchly interaktivní hračky vzdělávací a podobné věci. Ta filozofie se opravdu posunula dál, kdo si hraje, nezlobí, protože těch hraček, které vy říkáte, že vás nadchly, tady je opravdu velký výběr. A je to zase udělané tak, že ty hračky zaujmou ty malé děti, které třeba zkouší tu jemnou motoriku a pomalonku zase zkouší přes tyhle ty hračky se dostat dál, takže ty hračky jsou, jak vy říkáte, i třeba výukové, to znamená, že nejdřív se naučím prstíky a pak se posunuju dál v těch vědomostech přes utváření nějakého vnímání barev, vnímání tvarů, takže to je, ty hračky se prostě posunujou, samozřejmě u těch hraček pro ty větší děti, tam už je to zapojit tu mysl, tu kreativitu a posunout se prostě dál, nebýt jenom, že si hraju, ale opravdu budu do toho zapojovat všechny svoje výjemy, smysly, všechno, co vlastně to dítě umí a rozvíjí. Hravé a pestré jsou i doprovodné programy. Doprovodné programy jsou nedílnou součástí našich veletrhů a máme vlastně ten doprovodný program pro ty děti udělaný tak, aby zaujal ty dětičky, které nám sem jdou zase, to jsou ty úplně malí, který jakoby vnímají, co se kolem nich děje, ale samozřejmě své se tady najdou i ty děti od těch 10 plus, protože tady budou vystupovat i jejich pěvecké idoly. Máme na sobotu připravené velké vystoupení Moniky Bagárové. V doprovodných programech veletrhů for games se děti můžou přenést do reálného světa jejich virtuálních her. To znamená, ty doprovodné programy jsou koncipované naživo, že se vlastně dostanete mezi ty postavy, co ty děti vidí na tom monitoru, co ovládají, tak mají možnost vlastně na hale se vyfotografovat s některými těmi postavama, které tady vlastně jsou. Je tady samozřejmě i výzva, kdo přijde v kostýmu té dané počítačové hry, té postavy, tak se získá spousta bonusů, takže ty doprovodní programy opravdu jsou pro ty naše veletrhy hodně, hodně důležité a jsou nedílnou součástí, bez těch by to nešlo. Ten ohlas návštěvníků je velmi pozitivní, to je evidentní. Jaký je ohlas vystavovatelů? Ohlas vystavovatelů je z větší míry taky velmi pozitivní. V podstatě oni sem přinášejí v toto období takový ty první trendy, které jsou určený pro jako vlaštovka, první vlaštovky pro vánoční trh. Seženou novinky, které by mohly zaujmout českého zákazníka. Zase jsme u těch sort, těch malých hraček, větších hraček, až po ty počítačové hry. Tady vlastně předvedou, co se chystá na vánoční trh. Ty naši návštěvníci s tím i počítají, sami jdou po informacích na internetech a v médiích, co teda ten veletrh přinese. A ten ohlas vystavovatelů je, takřka bych řekla, 100% pozitivní. Kde najdou zájemci bližší informace o všech veletrzích? Každý náš veletrh má svoje webové stránky, takže www.4toys, www.4games, www.4babies. Tak ať se daří, díky za rozhovor. Děkujeme mockrát.